Jen pár minut od zámku v Jindřichově Hradci najdete dům, který může být vaším novým domovem. Dům se nachází v klidné části Hradce a současně blízko historického centra. V přízemí je prostorný obývací pokoj s kuchyní a koupelna. Ve druhém podlaží jsou 3 ložnice a druhá koupelna. Z domu je výhled do zahrady, která bude pohodovým místem pro vaši relaxaci. Na opačném konci zahrady je další stavba. Zde je dvojgaráž a další místnosti, které využijete jako pracovnu, dílnu nebo úložné prostory. Přijďte se na dům podívat osobně a uvidíte, že je to skvělá volba pro bydlení vaší rodiny. www.doomhradec.cz Realitní kancelář 100 klíčů. Domy, byty, reality.